Ahoj lidi, tady je Erol a vítám vás u další partičky Hearthstoneu a dneska tady budeme mít další arénu, ale bude to speciální aréna, protože nedávno jsem si kvůli sledování statistik založil profil na stránce Hearth Arena, takže když zadáte do svého oblíbeného prohlížeče tady hearthstonearena.com/profil/erolek. Tak tam najdete moje statistiky, zatím tady mám těch 9 aren, který jsem hrál a vidíte tady, za který klasy jsem hrál, tady nějaký statistiky, prostě win rate, odměny a prostě průměrný počet výher a úplně šílený podrobný statistiky se vším všudy, co jsem tam vyplnil. A řekl jsem si, že dneska bychom to mohli udělat tak, že si tady novou arénu naklikám a ten programek mi teda kromě toho, že umí skvěle sledovat statistiky, umí i poradit, jaký karty bych si měl vybrat a já bych chtěl zkusit, jestli teda když pojedu podle tady tohohle, jestli to nějak ovlivní moji hru. Takže dnešní díl se celý bude věnovat tady tomu výběru, takže dneska se asi hry nedočkáte, dočkáte se až v dalším díle, takže pokud vás to nezajímá, s klidem to můžete vypnout a podívat se až na další díl. Takže jdeme na to, dáme si tady novou arénu. Tak, to ještě nevíme. Takže musíme přepnout zase na Hearthstone. A dáme si arénu. A za koho pojedeme? To ještě nevíme. Tak. Koupíme. A... Tak, já myslím, že všechny už jsme měli, takže dáme si Mage, protože Mage OP, že jo? Tak, jo. A teďka zase přepneme tady. Takže už se mi to povedlo nějak konečně pošéfovat, jo, takže tady v tuhle chvíli vám vyskočí tady 3 kartičky, jo, a je tady rychlý vyhledávání, takže jenom napíšete prvních pár písmen a ono vám to hned najde tu kartu, já jsem si 100% jistý, že tady to bude ten Sunwalker jako nejlepší možnost. Jaka to chvilku chroustá, jo, a řekne vám to, která je nejlepší. A tady většinou k tomu bývá ještě nějaká poznámka. Takže vybereme tuhle kartu. Jo. Takže v Hearthstoneu taky vybereme tuhle kartu. A nabídne se nám další, jo, takže tady máme Duplicate. Tady máme Spider Tank. A tady máme Flame Strike, který bude asi nejlepší. Je to tak, takže bereme Flame Strike a bereme Flame Strike. Takže další bude Novice Engineer. Já neumím psát. Novice Engineer, tady bude Puddle Stomper. Puffle Stomper. Tak, vymyslel jsem novou kartu, Puddle Stomper. A podle mě nejlepší tady McWarper, ale jako... Většinou se upřednostňuje 3-2 tu dropy před 2-3, ale McWarper má přece jenom ještě nějakou schopnost navíc, takže proto já osobně bych ho upřednostňoval. Zatím žádný mechy nemáme, ale jako jsme teprve na začátku, takže já myslím, že pravděpodobně nějaký nachytáme. Takže McWarper. Tak je to taky doporučuje McWarpera, takže bereme McWarpera a bereme McWarpera. Takže další, tyjo, tady bych bral Stormwinda hned, ale uvidíme, co nám nabídne ten Storm. Co? Jo. Já dneska fakt neumím psát. Takže Stormwind Champion, tady Hunter, Razor Fan Hunter a Wolfrider. Tak, Wolfrider, takže vidíte, že nabízí Stormwinda, jak jsem říkal, takže to hned bereme. Další Frostbolt, ten bereme hned, tyjo, to ani nemusím psát tady. Frostbolt, Mirror Image a Ice Barrier. Co? Proč ne? Jo. To bylo s... No jasně, Frostbolt, já myslím, že tady není moc o čem diskutovat.
Takže tady Water Elemental, tady taky není moc o čem diskutovat, ale abychom jeli hezky po pořadě, že jo, a nepředbíhali. Tak Water Elemental a Toren Vory, ta Uren, tak to, hej, já jsem fakt dneska nějaký vygumovaný, takže Water Elemental, jasně, není moc o čem uvažovat, takže tady dáme další Frostbolt. Ne, že by Worgen nebyl špatný, zvlášť v match decku, ale Frostbolt je prostě Frostbolt, že jo, takže Raging Worgen. A jak vidíte, zase Frostbolt, takže bereme Frostbolt. Já bych ho vzal i tak, že jo. Tak, tady z těch, tyjo, Spiteful Smith není špatný, jako čistě statama. Ale jako Duplicate taky není špatný. Jako kdyby se nám povedlo zduplikovat Sunwalkera, tak by to vůbec nebylo špatný, že jo. To bych si rozhodně nestěžoval. Ale myslím, že tady to bude taková jako poměrně těsná volba. Ale já protože... Ice Barrier, jo, tady. Jsem to mohl poznat podle té ikonky. A Duplicate. Tak co si myslíte vy? Já osobně bych bral radši asi toho Spiteful Smitha nebo Duplicate, jo, já nevím teďka už. No, Spiteful Smith, no. Tak jo, tady vidíte, tady máte tier score, což je vlastně jako podle nějakého tier listu, jako jak moc je obecně ta karta dobrá. A tady máte arena score, který vám je počítaný s ohledem na to, co už máte v deku. Jo? Takže tady vidíte, že třeba duplicate má synergii se Sunwalkerem. To je přesně to, co jsem říkal, že jako kdyby se mi povedlo zduplikovat Sunwalkera, tak by to bylo samozřejmě ideální. Takže bereme Spiteful Smitha. Tak, další Wolfrider, který ho přehlídnu. No tyjo, Wolfrider bude nakonec možná nejlepší. Ne, ale tak Kobold Geomancer, tak ten má synergii se spellama, jo, když už jako 2-2 za 2 je ne zrovna to, co bychom chtěli, ale v porovnání se vším ostatním je to dobrý, zvlášť když to má ještě spell damage navíc. Ale on mi tady říká, že mám vzít Wolfridera. Tak vezmeme Wolfridera. Tak jo, já bych vzal Kobolda. Jako samozřejmě se nemusím jako skorovat, že jo. Normálně kdybych hrál, tak bych si to vybíral podle sebe samozřejmě, ale vzhledem k tomu, že jsem si dal za úkol jako vybírat podle toho, tak budeme vybírat podle toho. Tady samozřejmě vezmeme Violet, že jo. Tady taky není moc o čem uvažovat. Arcane Golem, tak, že bychom s toho udělali Facehunter, asi ne. A Questing Adventure, no jasně, Violet Teacher. Mirror Entity, to bych asi vzal. Mirror Entity, no ale to se může pěkně obrátit proti nám někdy. Jakože by z toho nemusel být jako za 3 many, a dostaneme nějakýho Leprnouma třeba nebo něco. To by nebylo ideální, a jako ten Clockwork Gnome. No tak není to úplně nejhorší. Spare parta by měla synergii s tětou z Violet Teacher, že jo. Takže on ten Clockwork Gnome by byl jako možná dobrý. A hodilo by se nám něco trošku brzkého. Jakože proč ne, asi ten Clockwork Gnome. Frostnova o té vůbec ani neuvažuju. Takže Mirror Entity. Frost. Já zase píšu špatně. Frostnova a Clockwork Gnome. Tak, on říká, že Mirror Entity je lepší, ale jo, ještě McWarpera máme vlastně, na to jsem zapomněl, ale tak jo, budeme ho poslouchat. On tomu rozumí, on je to profesionální hráč, že jo, nebo něco takového. To je asi fan Creepera, co? To je všechno tak špatný, že je asi fan Creepera. Takže Harpuška, tu bych nikdy nevzal. Ten Creeper není zase tak jako úplně nejhorší, ale není taky úplně nejlepší, že jo, ale já myslím, že tady, kdybych si měl vybrat z těchhle tří, tak jasně Fan Creeper, že jo. Tak, další, tak tady to bude asi Venture Co, že jo. Tady bych se vůbec o tom nebavil.
A já bych musel umět psát, že? Zas venture mercenary. Magi. Ogre Magi. A Loot Hoarder. Loot Hoarder. Tak, Loot Hoarder nejlepší, jo? Wow. Tyjo, to je jenom 54 skóre a to je 60. A jako vidíte, že ten rozdíl není moc velký, ale jako já osobně bych vzal ten Hunter. Ale tak vezmeme toho Loot Hoardera. Tyjo, no, tak teď jsme se dostali k nejpříšernějším tyjo výběrům. Co tyjo... jsme mohli jenom dostat, tam už chybí jenom ta vyspa, ale tak asi Wolf Ridera, no. A jako mít dva Wolf Ridery, to už je taková docela jako nepěkná věc, ale co nám zbývá, je to pořád nejlepší karta tady z těch tří, že jo. Tak, tady bych vybral určitě Volcanic Drakea, já myslím, že nám ho to aj vyhodí. Takže bur. To je Volcanic. Ne, je to s O, není to s U. A co? Corehound. Tak, Volcanic Drake, jasně. Tak jsem to říkal. Tak co tady, tyjo? Flesh Eating Ghoul. Ten by nemusel být špatný, jako z Violet, když budeme mít hodně apprentisů, který pošleme na smrt. A pak tím si vybafujeme Ghoula a zlevníme si toho. Volcanic Drakea. To by mohlo fungovat, no. Pravděpodobnost, že tady všechny ty tři karty budeme mít pohromadě, dost malá. Ale tak Booty Boy Bodyguard, ty čtyři healthy prostě, ty staty jsou příšerný u toho Booty Boy Bodyguarda. Jako ten Flesh Eating Ghoul, 2-3 za 3, není to ideální. 3-3 za 3, to už je takový nuda. 4-3 za 3, to už by bylo celkem slušný, no, ale tam zase jako lepší 3-4 než 4-3. Ale abych pořád nekecal, že jo, takže Ghoul, Flesh Eating, tak, a Missiles, tak jo, přesně říká Ghoul. To jsem taky Salty, ježišmarja, to je hrozný. Ty healthy prostě jsou málo, ale tak vypadá to asi na Salty Doga. Přece jenom s tatama je to asi tak nejlepší. Ne, ta Prištěska umře úplně stejně, jak ten Salty Dog. A je o jedno dražší a dáme 4 healthy, kterými jsou stejně úplně k ničemu, takže... Salty Dog je jasný vítěz tady. I když je to špatná karta, tak... pořád lepší. No o Reckless Rocketeera, tyjo, on má nějak rád ty charge, ne? Most value. Wow. Tak jo, no, to je takový předražený slabší fireball, no. No a tak, budeme mu věřit. Třeba právě proto mi ty arény tak nejdou, protože mám špatný úsudek. Takže, Nomagon Infantry, Tak tady bych bral asi Arcane Intellect, že jo? Arcane Explosion a Arcane Intellect. Tak, přesně tak. Takže další. Nightblade ne, Stormwinda určitě. Takže Nightblade, Lepronome a Stormwind, těch je tam moc, takže Knight, Stormwind Knight, ten je, no, jasný. Tak. Blade Master, no. Tady jako 4-3, nebo 2-5. Nullifier mě moc nepřesvědčil. Nějak jako, když jsem ho měl párkrát proti sobě, tak jsem jako byl docela dost naštvaný, protože jsem se nemohl zbavit tím spelem, což většinou s tontem děláte. Jo. A tak možná to padne na něj. Injured Blade Master, ve chvíli, kdy ho nemáme jak vyhealovat, tak zas tak jako úžasný není. No. Tak uvidíme, co nám nabídne. Takže Injured Blade Master, Blood Seal
Corsair a poslední je Nullifier. Takže, a Injured Blademaster. Hele, tady ještě je nějaká poznámka. Jo, takže rozhodovat se mezi Injured Blademasterem a Arcane Nullifierem, to je přesně to, co jsem teďka řešil. Ale potřebujeme 3 drop, jo. Ten potřebujeme asi. No, máme tady ty Wolf Ridery, to tak nějak moc nevyřešil, to nejsou jako, to je takový removal slabý. Flesh Eating Ghoul, dobře, Mirror Entity, to zahrát nemůžeme, Arcane Intellect, takže jako ten free drop by se nám opravdu hodil, no, takže bereme Blademastera, tomhle má pravdu. Takže jako je vidět, že oproti těm ostatním, jako zvlášť dřív, co se vyrojili nějaký ty arena tier listy, tak ty vám jenom prostě říkali, jak je která karta dobrá, ale tady tohle má ještě jako velkou výhodu v tom, že to opravdu zohledňuje ten zbytek deku, no, že to je takový trošku inteligentnější. Tak a Manavirm, takže tady vezmeme Brewmastera, ne, asi. Ne, Manavir má, wow. Tak jo, tak budeme mít něco do začátku. Těch spelů máme dost. Wolf Rider, Sunwalker, no tak jo, tak vezmeme Manavirma. Co s ním mám dělat, ukecal mě. Takže tady bude jasný ten Shirtsan. Takže Cone of Cold, Shirtsan Cleric a poslední je oblíbený, všemi oblíbený Corehound, který mi to háže už asi po třetí nebo po čtvrté a já ho prostě nechci. Takže Shirtsan Cleric. Tak, tady je co? Wargolema. Wargolem. Stormwind Knight a Bomber, jo. Jo, má špatnou synergii, no to jasně, protože s tou z Violet Teacher mi může povraždit všechny apprentice, ale potřebujeme 2 drop, jo, kterých máme žalostně málo, my máme jenom 2, máme Ludhordra, který to je jako dost slabý, a McWarpera. Takže má pravdu, má naprostou pravdu, potřebujeme 2 drop. Nemůžeme mít tyjo, nějaký takový heavy hitry jako Wargolema, pokud se nedostaneme tak daleko, abychom mohli koupit, že jo. No koupit, tyjo, za manu nekupujem, že jo, ale tak víte, co myslím. Takže tady to určitě dáme dalšího Water Elementála. Rock, to je Rockjaw, tak. A Farseer, ale tenhle Farseer. Tak jo, Water Elemental, to je přesně to, co jsem předpokládal. No tady asi dalšího Fencreepera vezmem, protože Nova nás nevytrhne. Vyspa je napřed a Fencreeper je jediná možnost. Takže Fencreeper. A Polymorph, tak ten bych vzal asi hned bez toho, bez dotazů. Commando a Billy the Murloc. To je Raider, že? Murloc Raider. Tak Polymorph, jasná páka. Tak, poslední 4 karty, Ice Barrier, Cone of Cold, Oasis Namjoo. Nic z toho za to nestojí, ale vypadá to asi na Oasis, protože zbytek je prostě takový, lehce bych řekl, odpad. Cone of Cold a Oasis Namjoo. No, Cone of Cold, jo. Podle tier listu čistě. Sergio, Violet, Teacher, Manovium. Tak jo, když to říkáš. Tak ho vezmem. A tak, tady máme Anuatrona. Všemi oblíbeného. Další Fencreeper. Ale toho už jakože fakt nechceme.
a Bomber. Takže to bude rozhodování mezi Mad Bomberem a Anatronem. A vyhrává to zase Mad Bomber. Tak jo, tak máme dalšího Mad Bombera. A už se blížíme ke konci, takže... Truck. A tady bych vzal asi toho Snowchagra. Protože potřebujeme ty two dropy, jo? Ve čtyřkách jsme na tom... Jak? No a slušně, máme tady dva Water Elementály, Violet Teacher, Storminda, takže asi z toho Snowchagra bych vzal, no jasně. Jasná výhra. A poslední, tak tady vezmeme asi dalšího Sunwalkera, že jo? Tady taky není moc o čem mluvit, takže Sunwalker a Secret Keeper, takže Sunwalker, jo, jasně, tady není vůbec o čem uvažovat. Tak, takže tady jsme dokončili výběr a jsme připraveni do hry a tady nám to ještě, jak bych to udělal? Takže teďka čistě už jenom se vrátíme na tu stránku. A tady vidíme deck coverage, jo, což je takový přehled, jo, one drop, two drop, jo, kde vám to vybírá ty miniony, jo, takže tam nemáte ty ostatní, že jo, tady big drops, jo, to jsou, nevím, pět a víc, když je tady Spiteful Smith, Pink, jo, Fire Blast, započítá tam i Hero Poweru a Large Removals, jo, co máme tady, tyto, Flame Strike, Cone of Cold, jako Board Clear a takhle. Deck Synergies, jo, tady máme jo, všechno s Manavirmem nebo tou Violet Teacher, že jo, protože spell, nebo tady máme Flame Strike s Vulcanic Drakem, že můžeme vyčistit board a zahrát Vulcanic Drakea zadarmo, no ne zadarmo, no možná někdy zadarmo, no to asi ne, ale tak za levnějc. A tady Backwarper, že si můžeme koupit Snowchagra se slevou. A hele, tady ještě Stormwind je s Klerikem, to teda nevím jako proč to berou jako synergii, jo, ale tak jako budíš. Tak, tady Deck Basics, tady je hezky ta křivka many, super, tady je Decklist, my si můžete skopírovat třeba a tady je vlastně archetyp toho decku, jo, že to vyhodnotilo, že je to prostě tempo mage, jo, a tady máme prostě radu, jak bychom měli hrát tempo mage, jo. Proti čemu je silný, proti agru, proti čemu je slabý, midrange. Jo. Takže tady, když se budu řídit tady podle tohohle, tak bych měl samozřejmě vyhrát. Choice overview, tady my jsme brali jako samozřejmě všechno tady podle toho, ale když se podíváte na nějaké ty moje starší arény, tak tam je vidět, že vlastně všechny ty tři výběry a co jsem si vybral já, co byl vyhodnocený jako nejlepší. Takže to můžete porovnat, jak moc jsem se odchyloval od toho a tady si potom naklikáte odměnu, to samozřejmě nevím, jo, a vlastně meče, jo, že si tady dáte prostě, že budeme hrát proti druidovi, jo, byl jsem první nebo jsem měl coinu a výsledek vyhrál jsem, prohrál jsem. A tady se dávají dát ještě nějaké poznámky, což je taková poměrně zbytečnost, já tam dávám do poznámky, co jsem měl v tom peku, který jsem dostal. Za karty. Takže tohle je tedy Half Arena, takže můžete se tam určitě mrknout, kdybyste chtěli nějak zhodnotit moje arény, podívat se na nějaké statistiky a takhle. A příště se vrhneme do hry a uvidíme, jestli tady to vytáhneme na těch 12 výher, kdy jsme jeli podle tier listu, že jo? Takže to musí být nejvíc OP, ještě je to mage. Takže držte mi palce a mějte se krásně, uvidíme se zase někdy příště, ahoj!